Slyšte pověst erbovní o jednom ze statečných reků. O rytíři chrabrým, který nosil na svým štítu řeku. Byl dobrý a poctivý a možná ho znáš nebo o něm víš. Jmenoval se Odolán a byl z rodu pěti peských schýš. Rytíř sloužil v českém vojsku společně se svými druhy. Tehdy u nás vládnul český kníže Vladislav II. Pomoc po něm žádal císař Fridrich a karta byla dána. Bude z něj první český král za váleční tažení do Milána. Rytíř svým tělem a i duší ví, co se patří a co sluší. Jen tak anebo v plný zbroji, ať nechá být ten, kdo se bojí. 10 000 bojovníků českých, no z toho přejde smích. K tomu vojsko císaře zlebilo v zemích italských. V čele české jízdy se tu udatný pan rytíř Odolán. Probil v bitvách vítězných až před samotný město Milán. Nikdo ale netušil to překvapení, co je tady čeká. Radují se milánští, chrání je tu rozvodněná řeka. Než by jeden řekl, že je tady ale drahá každá rada. Odolán se dostal, kde má druhý břeh, tahle ta řeka Ada. Rytíř svým tělem a i duší ví, co se patří a co sluší. Jen tak anebo v plný zbroji, ať nechá být ten, kdo se bojí. Jak to viděl Vladislav, hned nařídil tu přebrodit se všem. Marně to pak zkoušeli milánští zahnat Čechy výpadem. Sám Odolán vedl útok a milánští řvou Madonna Mia. Vladislav pak v souboji prý zabil vojevůdce Dacia. Boj tak skončil velmi záhy a Milán se Fridrichovi vzdal. Císař vyplnil svůj slib a z Vladislava stal se český král. Odolán se dočkal velkých odměn a obrovskýho vděku. Na památku toho všeho dostal on do svýho erbu řeku. Rytíř svým tělem a i duší ví, co se patří a co sluší. Jen tak anebo v plný zbroji, ať nechá být ten, kdo se bojí. Svůj rod proslavil a příběh nejeden byl o něm potom psán. A každý prvorozený syn rodu byl po něm jmenován. Jako on, Odolán, Odolán.